Ahoj lidi, vítám vás u tohoto videa a hádejte, kde se nacházíte. Já vím, nemám komentáře, ale to je teď jedno. Hádejte, kde jsme. Zkuste to uhodnout, máte na to 3 sekundy. 1, 2, 3. Uhodli jste to nebo ne? Když jo, dejte like, když ne, dávejte nic. Oznamuji vám, že tady to, že jsme teďkon s mým tátou vystoupali 142 schodů, nebo dokonce 160 schodů. Tady, jo, hodně jsme jich vyšli. A teďkon, a hádejte, co je to za město. Není to Praha ani Brno. Já teďkon jsem v Rakousku a jsem ve Vídni. Užívejte. Ještě dejte like, odběr, následně.